velké starosti se svou jedinou dcerou Vince znovu zmluví. Kdo ji uzdraví? Co léčitelů přijelo, aby se o to pokusili? A nic. No, podívejte se sami. Přes, Smrňoku, jestli ji přeozdravíš. No, tak se na ní podívejte, pane Ústy. Přadne, bledne, hubne. No a to se má vdávat. Jeden kolega sultán ví chtěl. Má 6 žen. No, ale když bude takhle blédá jako chcípáček, tak pochybuji, že o ní bude mít zájem. Tak to je zlé. Česká bižutéria vždycky spolehlivě rozjasněná páka. A co má strašný? No právě že nic. Jestli můžu něco říct. Ty mlčkuvo, no a radši koukej, aby jedla. Tomu by se nelepšoval pravý a študovaný doktor od nás. Kde pak mastičkáři a šarlatáni? Přivolám. No, ale jak se tam u vás pozná ten pravý a študovaný doktor? No, pozná se podle toho, že začíná například Dr. Neumann nebo Dr. Bernard. A když nemá žádné druh, tak to není pravý študovaný doktor. Víme? Nemá dr. Není doktor. Má dr. Je doktor. Já vám to proč to napíšu, protože vy píšete těma klikiákama. Tak, takhle to po našem. Já bych to smazal, ty trouba. Já je radši trestám předem. Protože potom by to už nemělo žádný smysl. Jo, a ještě něco. Kdyby si ten doktor chtěl vzít sebou sestřičku, ať si ji klidně vezme. Protože taková sestřička je doktorova pravá ruka. Rozuměl tomu? Vem tam chlapy a velbluda. Ať pan Ústek nemusí chodit ještě. A víte co? Já pojedu s nima. Ať máme jistotu, že vyberu doktora na samozřejmého. No, pane Lucy, a nyní bych pro své ženy vybral nějaké ty trefky. No, vždyť to znáte. Žen se starostí. Jedný něco dáte, druhá to chce taky. Neznám. No tak, každé se vám máte. Se
Cházko nenechává. Kloudná práce vám nevoní, jen ta zlodějina. Starej se o sebe, drvo štěpe. Now
nepřivedl dřív? Nebyl čas. Moc práce. Umíš číst a psát? Co pak je tohle? Domeček. Klub není blbej. Mně to přijde taky jako barák. Ubíraš se být také regionální, pane. Lotan byl jmenovač. Taky. Nebejval jsem, ale teďkon zvlášť porám. Jsem úplně negramotný. Záda mě bolej. Vůbec nemůžu narovnat. Jsou toho kléta, pane starosto. Říkejte mi, otče Přelé, ano, tady. Jo. A aby bylo mezi námi jasno, já nechci mít z kluka flaňáka jako faráře, jestli mi rozumíte. Rozumím. Chcete chlapci poskytnout vzdělání světské? To je možné, ale poměrně ne. Musíte dovolit jen slušně situovaní. Luigi, to bychom mohli naučit francouzsky, merci. I německy, takže že... No, a tohle je taková směska. Dolary, duflony, rupie a nějaké holandské zlaťáky. Takových peněz, jestli to jenom sedal, dobrý muži. Kde sedal? Za to naučíme i zeměpisu, přírodospisu a také kresořeky. A hlavně, aby mi měl počítat jistě výši si matematika. Poněvadž, to mi v mým řemesle vždycky vadilo. Já umím do pěti, teda perfektně, ale jenom do pěti. A vadilo mi, že jsem měl vždycky víc. Tak, tedy s pánem Bohem. Bohem. A chlap se mě žalba, a že byste měl škodí, nepoznáte ho. A co dělá vlastně tvůj pan Otec, jiný syn? Já ani nevím. Ráno si jde do údolí a večer se vrací s pětama se zlatem. A bude se zlatý. Jím kuchoní, je tedy zlatý důl. A co paní matka, je počítám domácností? Já mám jenom maso. Maminka zemřela? Neptej se. Ptal jsem se, ale řekli mi, neptej se. Tak, pojď, musím ti tady všechno ukázat. Yeah.
pane. Jsem baron Felix Růžek z Růžkových Vodic. Já jsem právě byl z těch Já jsem Lotran. A jestli jste tam odtudá? Zjistí. Neurazíme se, pane, když se to zasměneme. Pro mě za mě. Už jedou! Nejedou! Na loži!
nemusí být. Zachovejte se, můžete nějak učat přítomu na kranu. Bez problémů odřízovat. Ani prosím, ale poslíka, aby nám řekl něco o píšu. Kříště, neberte bedy mě, ale vydejte jako celý humor. Ten má věcí. Jablonská bižutérie. Šíli přátelé, jak od fokus zdáce říkáme. Bižu má ve světě skvělý zvuk. My prosím nezastíráme, že se jedná o imitaci drahých materiálů. My to dokonce přiznáváme, již je i přístupnou cenou. Ale přátelé, jaká je to imitace? Krásná práce. A nebo tady? Krásná práce. Jenže to trubiči nebyli štod spokojeni. Prej, je to padělek? Chtěl jsi nás oklamat? Budeš vyset. Na to já jim ale povídám. Hergot sákra. Chci fix chladit. Jenom písek, Aloisi. Jenom písek. Já povídám. Písek, chlapi! Copak jste ještě neslyšeli o naší slavné bižutérii? A jej kápo, nějakej vyvrhel. Gotrando. To je ale náhodička. Vždyť můj mladý zachránce se jmenuje úplně stejně, jako ten starý rabíř. Není to náhoda? Škoda je jmén, pane Lustigu, bohá škoda je jmén. Chlapci v odpočtu najdou zlatého dolu. Inu, svět je malý a ona hry mě není nouze. Tak tedy ten mizera povídá Himmel, herbo. Tak povídá Himmel, Laudon. Tak povídá Laudon, pověste ho, za nohy na strop. To je dost, abychom to stihli, bo váš každý už má na kamarádku. Volíš mi otázku, Vincu? Přesně ti dovolím. Vidím zde jednoho koně. Kde se nachází ostatní? Mluvíte ale divně, mladý pane, nejste opilej. Jste vám jde o koně, tady bávalo. Snad byla jenom tato jedna herka. Ano, tatínku, když si to přejete, převezmu vaše řemeslo.
a bude vykonávat čestně, pilně, ochotně a ke všem co nejvíce. Most
zdarinkou vám byste svítel, kdy vám budu krucený dozbět. Čím to pro mě končí? Nezmějte mi to z vás, mladý pane. Odjaživa vaší rodině slouží. A vy jste na tohle řemeslo takové nemehlo, kde má škola má úplně zkažené. Je lepší, když jste udělal pro sebe. Jdi a nedělej si výčitek, Vincku. Poštupem se dupem, tam si na kde počíhá, leď poštupem za dupem, na kde poštupem. Peníze nebo život, co to? No. Peníze nebo život. Aha, Jasku, peníze nemám, tak ti volk už rád. Jen ten svůj volej život. Volej život říkáte? A nebo chleba s tvarohem? Chleba s tvarohem nebo život? Děkuji. Víte, ono kdyby si to vzalo na ten správný konec, možná by byly i ty peníze. Promiňte, že hovorím. Promiňte, že hovořím s plnými ústy. Ale jaký konec máte na mysli? Yeah.
já jsem drvoštěr a jmenuji se Drnec. Drnec Josef. Napsat to? Napsat? Já to napíšu za něj. Drnec. Yeah.
Vaše bydlisko, protože kdyby vy
jsem ještě nebyl. Vidí tohle na hrubě sedí. No jo. To bude šatlava. Je to hrozné dilema. Jako ty? Ne. Jako rosto. Když jsme s Kotánovi řekli, že v umělku zavinili jeho velvyslanci, zachránili bychom si své krky, ale na upravišti bychom poslali je. Těch by mi bylo líto, jsou to přeci naši kamarádi. Dobrý kluci to jsou. Je to neštěstí. Je to na zadrhlo. Zrovna se mi začalo na světě tak líbit. Země koule, jak si hezká, tady cesta, tady stezka, tady pole, tady les. Inu, svět je malý a ona hodně mě není nouze. Omen, já to obejdu. A neusti. Oni jsou tady, chvála Bohu, vesměs úplatný. Pane Rostýku, Stéfan Benes, pane Benes, Stéfan Rostýku. Víte, co nás potkalo, chrána? Jsem obeznámen. Je to zlé. Mám už sultána jistý vliv, ale jak by osudej, neznám bratra. Musíme... Co to tady máte za zvyky? Nevinní lidi trestat. Jenom nezoufat, pane Benes. Jenom nezoufat. Takové jedině až na pohledu. Musíme vydumat, jak z toho ven. Princezně chybí tři obyčejné věci. Tři věci říkal ten úvod. Co by to mohlo být? Myslel jsem, že jim ukážeme, jak se to umíme vzít. Mají to tady zarostlý, hamba povídá. Takový barák se drží vlhkota, plíseň, houba a škvoři. Počkat, teď mě něco napadlo. Jestli je na tom něco zásadního máneči, tak raději šetrem. No, oni mají vše všude. Co kdyby se? To není marná myšlenka, máneči. Víte, že jste na tom pár človíčku? Co říkám? Co kdyby se? Jo, to jo. Ale udělal bych to celkově. Žádný pižlovák. Kluci, ráno vám vymůžu procházet. Jako poslední přání před okrát. Hálí jenom kutový. Pár mi voní kufru. Nejsou? Nejsou. No a kde jsou? Proč neléčí? Ani, kde máš doktory? Oni doktory jsou zále. Vláce náš, kluce. Ale strach to, prosím tě. Oni jsou zalezlí a míchají nějaký léčení maské a tábuje taky. A prej mladí slunce, naše zlaté. A potřebují důfa. Krátká vycházka a pak zase do chlátu. Dnes nevím, kolik se bude taháte dál. Vydlátka. No, aby nám je nikdo nevkrat. Dnes. Já nespat celou noc. Vy přijdete o hlavy. Když ne vy, tak vy. Já bych radši nechal hlavy na krkách. Máš nápad nějaký? Mám.
česky. Volejte slovo a přidnit!
zranujte! Volejte sláva a pět dní zranujte! A tři dny zranujte! A tři dny zranujte! To je hezký stik, co tam u vás máte. No, jestli jeden muž a jedna žena. To je u nás normální. Tak, třeba pan Brnec má paní Trnsovou. A dost. Pan Lusty, než obdověl, měl paní Lustyvou. A dost. A ty? Já nemám nikoho. A dost. A dost. Víš, co je zvláštní? Já neznám vaši řeč, ty neznáš naši. A přece si rozumíme, čím to je. Podívej, tamhle, to je souhvězdí Orion. A tam, to je Kassiopeia. Hvězdy umíš jmenovat, se kterou se ohání. Prej, se budeš dávat. Sedmá žena. Chcete mít rádi? Je to rozumné.